To jsem ráda, že i vzhledem k tomu, co se všechno děje kolem nás, se nám kavárna tak lehoučko, hezky a mile zaplnila. Hlavně to potěší našeho dnešního hosta, kterým je zpěvačka a herečka Monika Absolonová a moje kamarádka. Se na ní moc těším. Já vám musím říct tohle. Chystala jsem se na ní, na každého. Nejde o to, jestli toho člověka znám nebo neznám. Už tady i hostem byla. Poslechla jsem si všechny možné rozhovory, abych se tak jako našla, kudy se bude naše to povídání ubírat. A pak jsem to vzdala. Mám tady úplně bianko papír, úplně bianko, říkám, to nejde. Já se prostě nemůžu. Na Moniku Absolonovou se prostě nejde připravit. To je prostě nádherná, neřízená střela. Já jenom dorazím, sednu si a vystřelím. Ráda bych řekla, teď královnou jsem já, ale je to ona a zaspívá nám to na dvojce. Monika Absolonová. Tak ještě jednou všechny zdravím. Právě nám začala blízká setkání s jednou ze tří zpěvaček, které jsme slyšeli v této úvodní velmi známé písni hitu. Monika Absolonová. Moniko, ahoj, hezké dopoledne. Hezké dopoledne, Teresko, tobě a vám všem tady v kavárně i všem posluchačům dvojky. Myslím, že bychom měli učinit. Ano, klidně zatleskejte, pojďme, to je nádhera. Všechno živé je vítané. Vy jste milí, děkuju moc. To jsou krásné okamžiky. Pravý potlesk, praví lidé. Teresko, já ti do toho vstoupím. Pojď, já moc děkuju za to úvodní slovo. A to se mi stane jako málo kdy, že by mě někdo dojal. A trošku si mě i zároveň vyděsila, protože je to jako hezký, že jsi jako nepřipravila ty otázky. A já jsem si hned říkala tak, a co když mě nic nenapadne a budeme tady spolu krásně mlčet. Takhle, Moniko, myslím, že to je něco, čemu nikdo v našem případě nevěří. No ale může se stát jako cokoliv. To je velká pravda a taky mi to hnedka jednu otázku samozřejmě přináší, protože to není, že bych jako si myslela, že nebudou otázky, jenom je prostě nechám zrodit. A právě jedna zrodila. Ano, a už křičí a už chce napít mlíčka a je tady. Stalo se ti někdy v životě z nějakých důvodů, že jsi najednou opravdu ne neměla co říct, ale prostě nemohla, nechtěla, že ti došla slova a prostě tvoje odpověď byla třeba jenom ano, ne, nebo nic? No, stalo se mi jednou, když jsem byla nominovaná Natálii a já jsem byla nominovaná víckrát v tom užším výběru a pak se jako stalo, že mi tu cenu měl za ten muzikál dávat Marián Vojtko, což je můj kolega a kamarád hlavně, a já jsem říkala, hele, já tady už sedím prostě po XT, tak ať se jako netvářím jako kráva do kamery, tak kdyby náhodou prostě já si myslím, že to nedostanu tu cenu, ale kdyby jako, když budeš vědět, že ty to máš v ruce, tak udělej jako pauzu a já si tak jako vydechnu, prostě tím si odsmutním, ať se potom netvářím prostě blbě. A on, jasně. No, takže prostě vyhlásil, že nejlepší blablabla, získává, byla pauza, tak já že jsem si odsmutnila, že teda to nejsem já, vyhlásil moje jméno a musím teda říct, že mě se u něho úplně špatně, protože já jsem v tu chvíli, jak se jako mentálně připravíš, že vlastně to nejsi, takže vlastně si tak jako jenom, aby si se netvářil blbě, zklamaně, aby to nebylo vůči té kolegyni jako blbý, a navíc já byla nominovaná s Hankou Fialovou, kterou mám moc ráda, navíc tu cenu pak dostala o rok později, takže já měla radost, že se mi to jako neukradla, tak. Normálně jsem tam šla a vím, že mi bušilo srdce, bušilo mě v uších a vlastně si vůbec nepamatuju, co jsem jako říkala. Ten stres byl tak veliký, že jsem chtěla všem poděkovat, ale byl to jako šok. A pak se mi to jednou stalo při slavících. Všichni při slavíkovi dostávají jako ptáka a já jsem tenkrát dostala, dvakrát jsem byla jsem dostala cenu skokan roku. Kategorie žábu, už neexistuje. Ano, mám dvě žáby. A normálně jsem tam přišla a to jsem jako věděla, že to jako bude a mohla jsem se na to připravit a řekla jsem větu, kterou jako vlastně ona to byla pravda, ale nemusela vyznít takhle. Řekla jsem, že moc děkuju, že si mě konečně všimli. A já jsem to jako nemyslela takhle, jako, jak to vyznělo, ale konečně všimli je opravdu věta dne. Takže já vám děkuju, že jste si mě konečně všimli. A tímto bych chtěla poděkovat, že si mě všímáte už prostě strašných let a za to moc děkuju a jsem za to vděčná. Potlesk zcela na místě v Radio Café a pojďme učinit ti zadost představení všech účastníků dnešního povídání, protože jsi zpěvačka a budeš zpívat a zpívat živě, o což jsem tě požádala, děkuju, že jsi to přijala, tak my tu máme ještě jednoho milého hosta a ty jsi řekla, že ho představíš. Já bych ho strašně ráda představila, je to fantastický pianista, já se nebojím říci, že si myslím, že to je jeden z nejlepších nebo úplně pro mě nejlepší pianista v České republice, jmenuje se Ondřej Hájek, je to dokonce pan profesor na Ježkově konzervatoři, je to taky tatínek dvou úžasných
mých dětí. Je to taky skvělý kuchař, dokonce vaří svoje pivo, praží si kávu a k tomu bych jenom dodala, že jídlo je od něj skvělý, pivo je od něj skvělý, kafe si nedávejte, pokud jste jako já zvyklí na takový to jako hodně s mlíkem, tak, tak Ondrovu kávu neoceníte, protože on opravdu praží takovou tu, jako že ty znalci, baristi, tak jako v tom Ondřej jede, já ne. Takže jsem jednou přišla a Ondra mi uvařila, řekl, mám vynikající kafe, uvařil mi to kafe. A já si říkala, nemáš mlíko? Nemám mlíko, do toho se nedává mlíko. Nemáš cukr? Nemám cukr, do toho se nedává cukr. Takže tam se jako úplně neschodneme a myslím, že to je tak jediná věc. A já jsem moc ráda, že si dneska udělal čas a že přišel, aby mě doprovodil. Potlesk pro Ondřeje Hájka a on se představí nejlépe tím, že zahraje a rovnou nám k tomu Monika i zaspívá jako první živou ano, písničku. A já bych vlastně chtěla říct, že my takhle s Ondrou jezdíme koncerty. A teď teda se nám všechno ruší, ale já doufám, že příští rok k nám bude přívětivější a že zase naše koncerty, které se jmenují v podtitulu Bez řečí, což opravdu v mém případě vymyslel to Ondřej a vpak je to spíš jako velká nadsázka, protože já mám pocit občas, že tam víc jako na těch koncertech mluvím, než zpívám. Tak a teď bude zpívat Monika Absolonová. Krásný čas a jak jeden z vás ten anděl se vznes až do nebes a tam prostírá za skřídla svá a svým zpěvem k pokoji vzývá. Náhle oblohu rozzáří ten vzácný chor, chor vánoční. Dej, dej, ať na tvářích radost a štěstí jen vzkvétá. Je krásná noc, má tajemnou moc, tam v závětří už dítě spí a v rukou má svět ten barevný květ a žehná všem, kdož tu bdí. Náhle oblohu rozzáří ten vzácný chor, chor vánoční. Dej, dej, ať na tvářích radost a štěstí jen vzkvétá. Je krásný čas a jak jeden z vás ten anděl se vznes až do nebes a tam prostírá za skřídla svá a svým zpěvem k pokoji vzývá. Náhle oblohu rozzáří ten vzácný chor, chor vánoční. Dej, o, dej, ať na tvářích radost a štěstí jen vzkvétá. Ondřej Hájek. Monika Absolonová. Děkujeme moc. My děkujeme, Moni. To je kouzlo prostě hudby a hlasu, viď? Jak ty Vánoce, tak... Nepotřeba je nějak prostě přivolat. Pojďme si upřímně říct, že to prostě nejde, že se vzbudíš a cítíš Vánoce. A všichni je chceme cítit. Cítit, ne si myslet, že je cítíme. Jak to děláš ty, aby fakt jako přišli v tom schonu, v tom, v čem, co prožíváme? To není tak snadný, když nejsme děti.
já si pustím Káju Gota a podívám se na svoje syny. A protože když v tom kalendáři se ukáže ten jako datum, že už se nám blíží advent, tak já, i kdybych mě neměla jí spát ve 4 ráno, tak to potřebuju doma jako vyzdobit, aby to všechno svítilo. Tak u nás už to všechno svítí a já se strašně jako z toho raduju a dělá mi to jako dobře. A taky se učím, protože vlastně člověk rok nespívá ty písničky vánoční nebo ty adventní, tak si učím tyhle písně z vánoční desky až do nebes, což tady ta byla a text napsal Krištof Marek. No učíš, to znamená doma si je zpíváš, ano. Předpokládám, musím tak jako představit, ale jako humoristu se každý ptá, jestli jste doma vtipní, tak vždycky tradiční otázka, jestli komik je stále zábavný doma. Jak často si zpěvačka doma zpívá jindy, než se chystá? Myslím jako v uvaření, jako v koupelně. Tak to vůbec. No to mě zajímá. Ne, tak to dřív jsem si zpívávávala a teď vlastně si nespívám, zpívám si doma takový ty hity, jako teď hodně trénujeme na Mikuláše, takže trénuju Pec nám spadla a tak. No protože potřebuju, aby chlapci to jako před tím čertem nějak jako se sebe vyprodukovali. Navíc máme teď jako velkou diskuzi o tom, že prostě ten čert, když přijde v tu neděli s Mikulášem, tak se jako, že se těšíme na toho Ježíška, že je jako možný, že tam letos kluci nebudou u toho vánočního stromečku, protože fakt jako hodně zlobějí, ty čerti to všechno evidujou a prostě si je vemou do toho pekla a budou tam prostě pomáhat. Nedá se pořád jízla. Držíš tohleto starý strašení, co bylo za nás. No to není strašení, oni prostě půjdou do pekla, tam budou pracovat, pomáhat jako u kotle. A nejlepší je Matouš, který má jako malou slovní zásobu zatím a říká, já ne, Káda. Přemýšlím, jak tomu můžou věřit, když se dívají kolem sebe, když někdo zlobí, tak zdaleka to neznamená, že pak pracuje u kotle. Tak oni naštěstí, ale stýkají se s čertama. Ty, co zlobí, se stýkají jenom s čertama. Takže tak to máme tak, no. Takže jsem jako zvědavá, jak to po té neděli dopadne. A když to dopadne dobře a ten čert si je neodnese, tak jim Mikuláš ještě v noci přinese stromeček vánoční nezdobený. Protože já miluju to prostě svícení a to je taková hezká obezlička, aby jsme ten stromeček mohli mít dlouho. A máme ho i dlouho po Ježíškovi, protože prostě je to hezký. Já si umím představit, že ještě jedna věc může u vás jako pomáhat tady celé té atmosféře a to je to tvoje slavné vaření, na které si vymezíme, počkej, potom po písni speciální čas. Jenom mě zajímá, jestli už v tvém instagramovém a poměrně velmi sledovaném teda pořadu, můžu dneska říct, pořad Moniky Absolutové. To nikdo to nezná, pořad na Instagramu Moniky, přece jenom možná ne každý máte Instagram. Tady ho víte, že Monika vaří na Instagramu? Někdo? Ano, vidím. Dneska ano. Mi tady... Hele, vy no, to milujete, my to milujeme, děkujeme. Se ozývá. Ano. Takhle já vlastně jsem zjistila, že spoustu lidí mě objevilo až díky vaření. Takže já vám za to jako děkuju. Nikdy mě to jako nenapadlo, mám sice hotelovou školu, takže jako tu průpravu a aprobaci k tomu jako mám, ale nikdy jsem to jako fyzicky skutečně nedělala, když pominu praxe, které byly povinné ve škole. A já jenom prostě hrozně ráda jim a měla jsem taky období, kdy jsem neměla úplně jako práci, to znamená finanční prostředky na to chodit na ty dobroty do těch restaurací, takže jsem se to jako nějak naučila. Musím říct, že vařím takhle rok, už rok a něco a pomalu se mi, prosím vás, ten repertoár chýlí ke konci, ten, který jako umím a vařím, a takže už vykrádám jako maminku různě, ale my to máme jako doma rozdělení tím, že žijeme v jednom domě, tak něco vařím já vždycky a něco vaří mamka vždycky. A teď už se teda děje, že ty její recepty se začínám teda učit jako já. No a jako musím říct, že mě to jako baví a že mě hrozně baví ty lidi, jak na to reagují a hlavně oni jsou jako překvapený, že jsem normální, ty lidi, nebo v uvozovkách normální, a ty lidi, kteří mě znají jako dlouho, nebo kteří mě znají tak jako ty nebo Ondra, tak jenom vědí, že se tam chovám jako úplně přirozeně, což někdy si říkám, já to občas, ne často, ale občas to pak taky zkouknu a řeknu si, no třeba tohle slovo jsem si mohla úplně jako odpustit, ale vlastně tím, jak tam není žádný publikum, tak člověk nemá žádnou jako záklopku. Sedí tam můj manažer, který je zároveň mým velkým kamarádem, Tomáš Přenosil, a do toho tam chodí moje děti, moje mamka, a jak se to jako děje. Včera třeba přišel i děda, který nechtěl být teda zabíraný, ale přines vajíčka od strejdy. To je prostě život v přímém přenosu, život Moniky Absolunové dnes s námi na dvojce.
Naším hostem v Radio Café Vinohradská 12 je hračka a zpěvačka Monika Absolonová. Jak jsem říkala, je úplně zbytečné se připravovat. Hned to tady doložila. Mám samozřejmě mnoho otázek z našeho povídání, se právě rodí, ale co je to platné, když si Monika klekne na zem před 30 vteřinami, tu zem poťuká svoje čelo Ondřeje Hájka, znovu ho omlátí, znovu tu zem, znovu sebe vstane a sedne si. No, kdo tomu má rozumět, mohu se jenom zeptat, prosím tě, co tady děláš? Terezko, ty si to nepamatuješ ze Stardance? Pamatuju, ale teď nejdeš nikam tančit a už jsi dospívala, co to, se modlíš. No tak je to tak, já to dělám normálně. Já jsem totiž jako trémistka a musím vždycky, dřív jsem nosila nějaký talisman, pak jsem zjistila, že když ho ztratím, takže nebo někde zapomenu, takže jsem v háji. Takže jako nejlepší je si být talismanem sama pro sebe. A tak mám takový jako rituál, který dělám a dneska jsem to neudělala před začátkem. A já, chudák Ondřej je vždycky jako ano, obouchanej a nejenom, já to nedělám jenom s Ondrou před koncertem, dělám to třeba před představením s kolegama, anebo samu sebe tam omlátím jako nějaký. Vždycky to musí být jako na něco pevného, což tady, no prostě... Asi dřevěného, ano. No, lepší by bylo, kdyby to něco, co neschoří, ale tak já věřím, že tahle krásná podlaha tak neschoří. Také věříme. Ano. No, tak takhle to mám. Mám takový jako rituály trošku s tím sama sebe a teď mi došlo, že jsem to neudělala před začátkem hraní. Já se znám tvé rituály, to je poměrně už jako známá vazba s tebou, ale opravdu jsem nepochopila, proč teď, z čeho teď můžeš mít trému, když si dospívala, už si povídáme. No, tak mně to došlo. Dodatečně. Mně to došlo. To já jsem jenom říkala Ondrovi, že jsem měla trému a Ondra mi řekl, že taky a já jsem říkala, ježišmarja, já jsem nás jako neto. Prosím tě, ještě se vrátím k tomu vaření, neptám se, měla maličkou vlastně pod otázku vánoční, jenom abych udržela tu krásnou vánoční atmosféru, což se nám za chviličku podaří i hudbou tady krásně udržovat. Už si začala péct, prosím tě, vánoční teda pečivo, držíš ten advent i teda ve své jaksi kuchařské profesi na Instagramu? Tak já se přiznám, že u nás jako soukromně doma vždycky pekla cukroví babička, pak se přidala mamka, pak už to teda víc pekla mamka a babička jenom vždycky přijela a tak jako pomáhala. Babička tady bohužel už třetí rok není, takže peče mamka a já se snažím pomáhat. Ale vlastně babička odešla v roce 2018 a 2018 já jsem byla na mateřský s Matouškem, takže jsem pomáhala, 2019 jsem zpívala, měla jsem normální, že jsme měli život, takže jsem to nestíhala. Ale minulý rok 2020, jak bylo zavřeno, tak jsem pekla s mamkou, ale to čekáme, co se stane. Takže vlastně buď s ní budu pít a tím pádem se neuvidíme na koncertech, anebo s ní víc nebudu a budu zpívat. Takže to ještě uvidíme, ale včera zrovna jsem vařila na Instagramu a pekli jsme linecký podle mamčinýho receptu. A já se teda přiznám, že jsem tady to, já třeba jsem slepovala linecký, ale nikdy jsem to jako nevykrajovala. Včera jsem to dělala poprvé a chtěla jsem se u toho zabít. A různě se mi to jako lepilo, do toho mi ty divačky radili, jak to mám dělat, do toho mi radil pan Přenosil. Vlastně jsem přemýšlela, že někoho praštím a nevěděla jsem zrovna jako koho. Ale nakonec jsem zdárně z té jedné dávky to jako dodělala a jenom jsem mamce říkala, že to je strašný crcání. A máma, ano, já to dopeču ze 4 dávek a ty mi řekneš, že je toho málo. No protože ono se s tím opravdu takhle pipláte a pak to člověk sežere jako za jeden večer pomalu, když teda si k tomu sednete. No protože ono zrovna to linecké je teda takové docela náročné, tak aby právě to bylo křehké, přitom se to nerozpadlo, aby to šlo slepit, nebyly to prostě dva dřevěný uhlíky. Ano, a musím říct, že se mi povedlo, akorát, že já jsem chtěla lidem ukázat, že se to lepí hned a to ono se má počkat třeba do druhého dne, ne to slepovat hned. Takže ty mi trošku praskali, ale jako chuťově bylo vynikající, už není. Fakt? No, už není. No my jsme si tam s panem Přenosilem pak to, co jsem jako slepila, jako to, co jsem neslepila, tam ještě je. A minule jsme dělali s klukama perníčky, to byl jako velký zážitek, neměla jsem hlídání, takže tam do toho lítali chlapci a do toho Matoušovi připadalo, že to těsto na perníčky vypadá podobně jako něco jiného, takže pořád dělal ble, mami, ble a ukazoval na prdelku, tak to bylo jako velmi zábavný. Tak já jak poslouchám Moniku, tak si prostě myslím, že za chvilinku, až budeme pokračovat v našem povídání na dvojce s Monikou Absolonovou, která je naším hostem, tak se nám tu jednoznačně otevírá téma váha.
Stále si povídáme v Radio Café Vinohradská 12 s naším dnešním hostem, zpěvačkou, herečkou Monikou Absolonovou. No trochu jsme tu během té písně zabředli samozřejmě do současného tématu. Ty to tu i několikrát naznačila, to znamená, leží ti to na srdci určitě, proč by ne, to jsou ty koncerty. Vím, že ses moc těšila, že jsme si domlouvali, že uděláme blízké setkání před tvým turné nebo prostě před výjezdy. Tak je všecko zrušeno, něco ti zůstalo, jaká je teda teď reálná situace? Tak reálná situace je, že jsme bohužel, my jsme měli 6 koncertů s Bendem Kaprálová kvartet a se s takovým zborečkem, jakože vlastně je to rozšířený koncert, než je obvykle u mě a moc jsme se těšili všichni, protože loni to nebylo, tak letos o to víc jsme se těšili. Tak první štace v Českých Budějovicích bohužel byla zrušená, teď nás čeká Ostrava, Olomouc, Hradec Králové, Plzeň a Lucerna v Praze. Neříkám to v dobrém pořadí, jenom prostě hážu ty města. Do toho jsem měla spoustu i menších koncertů jenom s Ondrou, tak ty už nám zrušili to turné. Zatím drží, čekáme, co vlastně se bude dít, a protože bychom moc rádi pro lidi hráli. A jinak jsem zpívala na jednom rozsvícení stromu, protože já teda dělám strašně ráda, mě to jako dojímá. No a vzhledem k tomu, že byly zrušeny ty farmářské trhy, a nebo ty vánoční, nebo jak prostě trhy byly zrušeny, a tak jsem se do toho zamotala, tak pochopitelně ani rozsvícení stromu a ty kulturní akce, které to doprovázely, nejsou. A já jsem ale jeden strom rozsvítila, a to bylo Vertini, teď nevím, jestli pod Bílinou nebo nad Bílinou, doufám, že je neurazím, když jsem tady to neřeknu úplně přesně, prostě u Bíliny Jertyně. A byli tam strašně milí a oni mají takovou tradici, že týden před adventem rozsvěcí stromeček, aby byli vždycky první. A ta tradice je už jako dlouhá. A já jsem tam byla, měla jsem tam minulý rok, to se zrušilo, takže letos jsem tam byla, bylo to přesně 21. listopadu a já jsem tam řekla větu, že jsou můj první stromeček a doufám, že ne poslední, tak byli poslední, takže zdravím Dortyně a moc jim děkuju za to, že jsem si s nima tu vánoční atmosféru mohla užít a přede mnou tam zpíval dětský sbor a jak jsem to jako dlouho nezažila a jak já miluju Vánoce a miluju jako lidi a je mi jako dobře, když se všichni usmíváme, protože prostě během toho adventu mám pocit, že jsme všichni jako jiní, jsme takový zjehlejší, vnímavější, citlivější, tak tam to bylo přesně znát a já jsem prostě stála, než jsem šla zpívat a brečela jsem, takže jsem se jako bála, aby potom to moje vystoupení tím nebylo ovlivněné, nebylo, naopak, já jsem si to fakt užila, rozsvítili jsme s panem starostou strom a bylo to jako strašně hezký, tak já vám za to moc děkuju, protože byli jste můj velký jako zážitek a děkuju za to a doufám, že tady dneska nespívám naposledy pro lidi ty vánoční písničky. A ty už to neříkej. Ne, já se jako bojím, ale už víme, že to jde online, už jsme minulý rok měli koncert, jak v Divadle Studio 2 online s Bumbendem, tak u mě doma s obýváku s Ondrou. Na mých sociálních sítích jsem prostě chtěla, abych si mohla zaspívat a třeba, že by to někoho potěšilo. Musím říct, že jsem vůbec nečekala ty reakce, že to lidi potěšilo a mě vlastně taky a Ondru taky jsme si mohli zahrát, ale bez vás to hraní jako bez těch fyzických lidí prostě fakt není jako ono. Vlastně, když skončila ta covidová pauza, nebo to vlastně etapa jedna, tak vlastně můžou umělci dělat něco jiného, pochopitelně, ale určitě každý z vás máte nějaký koníček a my máme to štěstí, že ta naše práce je naším koníčkem a že nás to jako těší hrozně a vlastně je důležitý hrát pro lidi, pro živý lidi a vlastně, když najednou jsem mohla začít jako zpívat živě, tak musím říct, že já jsem fakt jako, jsem zjistila, že to je to, co mi jako chybělo a už zdaleka jsem nebyla jediná, vlastně jsme všichni měli jako ohromné emoce z toho, že pro vás můžeme hrát a že jsme si uvědomili, že jasně, že člověk přežije všechno, ale že bez vás a bez toho živého hraní, buď v divadle nebo na koncertech, to opravdu není ono. Takže děkuju, že jste nás podpořili a chodili jste a pro nás to byla velká jako radost a doufám, že i bude dál. Bude právě teď. Potlesk pro Moniku. Klidně ještě podržte jeho energii, protože bude důvod a to teď hned, Moničko, omlaď Ondřeje podlahu, protože budeš zpívat. Ano, my máme vánoční. Speciální vánoční píseň. Text napsal můj kamarád Rudolf Kubík a jmenuje se Vánoce s Karlem G. Jak už jsem no možná nezmiňovala, pro mě Vánoce jsou jako propojený s panem Karlem Gottem, protože vždycky každý rok mi ho maminka pouštěla při štědrovečerní večeři, takže já jsem se od dětí těšila, že budou dárečky a všechno a
protože tam u toho byl ten Kája, tak já jsem si ho tak jako propojila, že pro mě aspoň byl pan Gott trošku Ježíšek a vlastně každá slavnostní chvíle mám pocit, že byla s ním spojená a Ruda mi napsal krásný text a musím říct, že Kájovi se líbil, tak doufám, že potěší i vás. Vánoce jsou jiný, santové mávaj nám. A ve výkladních skříních jesličky nevídám. Proč všude páry sobů a místo dárků šek? Ondřej Hájek. Hradská 12. Monika Absalonová, Ondřej Hájek. Naše publikum a vy, posluchači dvojky, všichni dohromady. Vidíš, to je vlastně živě i online současně v tuhle chvíli. Ano, uvědomila jsem si to. Někoho máme tak, někoho máme tak. A já jsem si rovnou říkala, že když tak jako se tam to provazuje vlastně krásně, tak to rovnou nechám jako mini koncert. Ano. Takže jako dám krátký teď vlastně vstup povídání od toho Karla Gotta, který nám tu teď zazněl v jiné autorské písni. Bych to teď dostala k té další písni, protože pokud vím, tak máš připraveného originál Karla Gotta. Ano, mám připravenou ještě jednu písničku, kterou já se teda jako přiznám, že když se začne o Vánocích mluvit o Karlovi, tak mě se začne chtít brečet, což se přesně teďkon trošičku začíná dít a jako nerada bych vám tady v přímém přenose jako štkala. Ale pro mě prostě to, co už jsem říkala, byl Karel a je neodmyslitelně součástí jako mých Vánoc. Myslím si, že nejsem v téhle zemi jediná. A prostě mám pocit, že tady jako hrozně chybí a já jsem na posledním vystoupení, protože já jsem měla tu čest s Karlem naspívat dva duety a dokonce jsem s ním jela jako host na jeho turné dvou, myslím. To jedno teda se prodloužilo na 2 roky, protože prostě Karel Gott. A bylo to jako ohromná jako čest pro mě a strašně mě bavilo s ním trávit čas a já jsem dokonce, protože jsem trošku věděla, že Karel má rád sladký, tak jsem se mu vždycky vnutila na Štědrý den a přivezla se mu Vánočku.
Ale Moničiny slavné vánočky, to už no, také není nikoho, kdo by neznal. Ano, ale na druhou stranu, kdo může říct, že viděl svého Ježíška živě na Štědrý den? Jak jí jeho vánočku. Jak jí jeho vánočku. Takže prostě pro mě to byla vždycky jako velká radost, i nejenom to setkání, i to, že mu ta vánočka chutná. A dokonce, jak on byl gentleman, tak jednou se mi jako opravdu nepovedly. Jako opravdu se mi nepovedly, řeknu vám proč, protože jsem místo cukru, teď nevím, jestli krupice nebo krystal, dala cukr moučka, protože měla pocit, že to jako vytuní. Já jsem si ten recept, který je vlastně jako původní, běžný, tak jsem si ho trošku jako dotunila a jak jsem to chtěla jako inovovat, tak jsem měla pocit, že změním tu krupici nebo krystal a že tam dá moučku, že to bude super. Tak se stalo to, protože já to nechávám dlouho překynout, že prostě mi ty vánočky zhořkly. A já jako úplně nemám krásný vizuálně jako modelky, ale jako ty vánočky, ale vždycky jsou jako chuťově jako fakt vynikající, vyvážený a baví mě. Já mám tam hodně mandlí a rozinek a všechno mě to jako baví. A představte si, že jak jsem tam dala ten cukr moučka, tak sice to byly úplný modelky, prostě normálně držely, ani se nehly. Po plastice. Ano, ale bohužel chuťově to opravdu nebyla žádná hitparáda. A všichni ty, kteří jako, a ty vlastně upečeš tu vánočku, dáš to těm lidem a nebo chutnáš to, tak nevíš, jaký to je. A náš děda říkal, jako mamky manžel, říkal, v letu jsou takový, viď? Jako není to úplně ono. A já říkám, co by to jako nebylo ono, pak jsem to ochutnala, byly trošku jako hořčejší, byly to jako modelky trošku hořký. No a teď jsem, mě se udělalo úplně špatně, protože těch vánoček jako peču 20-22 každý rok a teď si vím, že jsem to jako rozdala do těch rodin s tím, že oni si přinesou tu vánočku od Absolonky a teď se to nedá jíst. Už se jim zbíhají sliny. Takže jsem všechny ty lidi jako opatrně obvolala a říkám, hele, letos se to asi úplně jako nepovedlo. Možná si na to dejte máslo a třeba džem. A nebo si z toho udělejte žemlovku a hodně to jako docukrujte, vlastně není to dobrý. Takže jsem volala všechny, včetně jako gotovy rodiny a Ivanka byla upřímná, my jsme si starý, říkala, no moje, letos to není dobrý. A já, díky, no a Kája, ne, tak já jsem to ani nepocítila. Takže vlastně tam si člověk uvědomil, jak on byl jako velkorysej, jak člověka jako nechtěl urazit. Tak jsem říkala, Kájo, jen to klidně řeknete, je hnusná, tak jí nejeste, letos jí nejeste. A byla jsem z toho teda jako fakt špatná. Ale Kája řekl, že to je v pohodě. Myslím si, že se na to dal ten džem a to máslo, že si to jako vylepšil. A myslím si, že teď by si velmi rád poslechl písničku, kterou nám Monika zaspívá. Ale to jo, že zaspívám, ale já jsem jenom potřebuju říct, proč zpívám. Prosím vás, zpívám tuhle písničku proto, že Karel měl jeden z posledních koncertů v Malostranské besedě, možná v té Malostranské to bylo naposledy a já jsem tam byla pozvaná jako host a budu vždycky vděčná Ivance Gotový, že mi zavolala, já jsem byla krátce po porodu druhého syna a ona říkala, jestli bych nešla s Kájou zpívat a já jsem říkala, Ivanko, já koupé, nejsem v kondici a to ona říkala, myslím, že bys Moni měla. Nevíme, kolikrát to ještě jako bude. V té době jsme nevěděli nikdo, že ten Kája na tom není tak zdravotně dobře, že je jenom takhle strašně statečnej. A tak jsem jako šla a teď jsme přemýšleli, jaká písnička, protože vlastně Kája se nechtěla učit nic novýho, takže jsme vymýšleli, jakou písničku z jeho repertoáru bychom mohli zaspívat spolu, že se to naučím já. A Karel, a vymysleli jsme písničku Jde za štěstím a Kája, to tam jsem mu zaspíval jako duet, protože on běžně potom při koncertech zpíval vždycky první a třetí sloku a druhou vynechával. Takže jsme tam zaspívali první sloku Kája, druhou sloku já a třetí sloku společně. A já to od té doby beru, že mi dal takový jako trošku požehnání, že tu písničku můžu zpívat. Ale když jsem to zpívala poprvé, a tak jsem jako brečela. A bylo to jako těžký. A musím říct, že od té doby je to vždycky těžký, ale je to jako zvláštní, že člověk to zpívá třeba na konci toho koncertu, kdy je jako unavený a už ty hlasivky jako nejsou tak v kondici. A zatím, já to tady musím zase zaklepat, zatím to jako vždycky, i když jsem byla jako nemocná něco, tak vždycky tady zazněla nějak jako dobře, tak si říkám, jestli jako opravdu ten Kája je možná rád, že se to zpívá dál, nevím. V každém případě nezním jako Karel Gott, mrzí mě to a myslím si, že nikdo tady už jako Karel Gott nebude. My se na to moc těšíme. Monika Absolonová živě v Radiokafe Vinohradská 12. Když ti jedenkrát už láska nedá spát, je za štěstím. Když se cítíš sám a nevíš kudy kam,
ti za štěstím. I kdybys měl s Bohem dát všemu, co jsi měl dosud rád, překroč vlastní stín a lásky plný klín, jdi za štěstím. Běž dál, zbavený všech pout, tvá louč nemá pohasnout. Běž dál, jako řeky prout, vždyť ráj a štístko jsou tak blízko. Když ti jedenkrát už láska nedá spát, jdi za štěstím. Včerejšku se zbav a chorý, i když zdrav, jdi za štěstím. Kdybys neměl z čeho žít, kdybys poslepu měl jít, vykroč ze svých bran a lásku jenom hnám, jdi za štěstím. Běž dál, zbavený všech pout, tvá louč nemá pohasnout. Běž dál, jako řeky prout, vždyť ráj a štístko jsou tak blízko. V tváři pláče smích, jak jeden z posledních, jdi za štěstím. I kdyby tvůj cíl jen krůček vzdálen byl, jdi za štěstím. I kdybys byl málem star, před sebou jen roků pár, uzlík stejně zbal a za lásku běž dál, jdi za štěstím. Uzlík stejně zbal a za lásku běž dál, jdi za štěstím. Děkujeme moc. Monika Absolonová, Ondřej Hájek, živě v Radio Café Vinohradská 12. Potlesk našeho publika. Krásný. Mny. No, teď mi tady napsali číslo, kde máme končit, takže my máme brzo. Moje milá, brzo. Ale možná je to dobře, že na to máme tak akorát čas. Protože já jsem u toho, jasně, že jsme mysleli všichni na Karla, a já jsem myslela na tebe, Moni. Protože tak seš tu známá, nějaký věci holce prostě tak trochu vědí. Jak to děláš, že dokážeš v každé situaci jít za štěstím? Protože si myslím, že to je důležitý. Já vím, no, my toho teď moc víc říct nemůžeme. My asi toho víc moc jako neřekneme. Myslím, že Tereska máme oči, slzy mě trošku tečou. A protože si myslím, že to je důležitý a že vždycky to nemusí v tom životě dopadnout tak, jak si člověk jako přeje nebo potom toužil, ale že vždycky, když to ještě jako nedopadlo dobře, tak to ještě není konec. Tak já jako věřím, že je mi 45 a že třeba jednou to vyjde a jediný, co je pro mě v životě důležitý, aby moje děti byly zdraví a spokojený a šťastný, a to proto já udělám všechno. A to zdraví a štěstí přeju i vám všem, protože tady evidentně jako končíme a já, když budu mluvit, tak přestanu jako plakat. Takže já chci moc poděkovat Teresce Kostkový, taky moc děkuju za to, že mi dala ten čas, protože my jsme, to pozvání přišlo mnohokrát a já jsem říkala, Teresko, já se asi necítím na to dělat jako rozhovory, přestože to je s tebou, tak myslím, že jsou věci, které by mi byly jako pro mě jako osobní, tak já moc děkuju za to, že jste počkali. Moc děkuju vám, že jste přišli, Ondrovi za to, že mě doprovodil, a taky dvojice za to, že mě občas hraje, jste jeden z mála jako rádií, moc si toho vážím a přeju vám všem krásný advent, krásnýho Ježíška a buďte hlavně zdraví, šťastní a spokojení a držte se a jděte za štěstím. Za srdce děkuju. Monika Absolonová byla naším dnešním hostem na dvojici. Český rozhlas Dvojka. Rádio, které vás baví.